večer nebo podvečer. Děkuji vám, že jste si našli čas na tento webinář i v tak pokročilou hodinu. Jmenuji se Stanislav Štěpáník, pracuji na katedře českého jazyka a literatury Pedagogické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci a zároveň od roku 2004 taky učím. 3 roky jsem učil na základní škole a později na střední odborné škole a na gymnáziu. Dnes se budeme bavit o možnostech integrace jazykové a komunikační výchovy. Já nejprve vám sdělím, co mám na srdci, a poté zodpovím vaše otázky, případné komentáře, které mi můžete psát průběžně do chatu, pak bych se k ním vyjádřil postupně ke všem. To téma, proč vůbec se bavíme o možnostech integrace jazykové a komunikační výchovy, se vyjeví postupně v průběhu našeho semináře. Dovolte mi začít několika citacemi z online skupin na Facebooku, které možná sami dobře znáte, možná tam také přispíváte nebo se pohybujete v tom prostředí a čtete je. Například tento komentář nebo možná výzva ke kolegům, prosba o pomoc kolegyně SH. Halo, halo, prosba o pomoc, potřebují argumenty. Osmáci z Š se ptají, k čemu jim v životě bude užitečné, že budou umět určit rozvíjející větné členy a druhy vedlejších vět. Jedná se o docela přemýšlivou třídu, která ale potřebuje jasná vysvětlení. Jsou mezi nimi i tací, kteří odmítají plýtvat svou energii na věci, jež jim nedávají smysl. Slíbila jsem jim zítra 10 minut na argumentaci, proč se něco učit, co nám zdánlivě smysl nedává. Určitě dojde i na výše uvedená témata. Poznámka. Vím, jak je definován syntax v RVP, ale naše ŠVP je poněkud přesnější. Musím tedy VV probrat důkladně. Děkuji všem za rady a pádné důvody, proč by se měli osmáci drtit vedlejší věty a jak tuto znalost uplatní v životě mimo školu. Přesně tak se totiž ptali. Možná, že se setkáváte s tímž problémem, jako je naznačen tady v tomto komentáři, který jsem ponechal v autentickém znění. A kdy se nás žáci ptají, k čemu vlastně je to, co se učíme. Je to dneska poměrně častý jev a možná se setkáváte s tou situací. Uvidíme v průběhu semináře, bude se nám tady linout tady tahleta linka průběžně. Nebo jiný dotaz. Dobrý den, má prosím někdo nějaké tipy na to, jak zábavně a hlavně názorně učit skladbu, konkrétně druhy věd vedlejších? Nejvíce by mě zajímá nějaká aktivita, u které se žáci budou hýbat. Napadlo mě jen znázornění grafu souvětí v prostoru, kdy každý žák reprezentuje jednu větu, závislost věty se znázorní držením se za ruce. Děkuji za každý námět. Další věc, o které velmi často uvažujeme, jak zatraktivnit výuku. Nejenom tedy užitečnost, ale zároveň nějaká atraktivita. A zase se nám tady objevují ty věty vedlejší, to se evidentně zdá být nějakým kritickým obsahem. Nebo nějaká jiná, jiné problémy. Dobrý den, potřebuji radu, úplně jsem se zasekla ve větě Petře, uklid si konečně ten pokoj. Je konečně jaký větný člen? Prosím o radu, ve větě les se rozkládá, je se součástí přísudku nebo předmětem. Zda má sloveso rozkládat i zvratnou podobu. A spousta dalších podobně znějících dotazů, kdy vlastně sami máme problém s vyřešením některých mluvnických úkolů. A když máme my sami problém s vyřešením úkolu, je tady otázka, jestli opravdu chtít po našich žácích řešení takových úkolů. Všechny ty dotazy směřují k něčemu, s čím bych vás rád seznámil, a to jsou kritická místa výuky češtiny. My jsme s týmem na katedře českého jazyka Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy dělali poměrně rozsáhlý výzkum v posledních 3 letech od 2017 do roku 2020 v rámci projektu Primus, didaktika českého jazyka v současném vzdělávacím kontextu, kdy jsme přímo ve výuce na 1. a 2. stupni zkoumali některá problematická místa ve výuce češtiny.
Nahrávali jsme hodiny, následně jsme je analyzovali a na základě toho jsme zmapovali, s čím se nejčastěji setkáváme ve výuce češtiny jako problém. Ukazuje se, a to nejenom z tohoto výzkumu, ale i dlouhodobě, konstatuje se to třeba na stránkách časopisu Český jazyk a literatura už některé problémy od 50. let, že výběr učiva doposud v češtině nebyl dostatečně zdůvodněn. My vlastně u mnohých celků pochybujeme o jejich zařazení, nejsme si jisti, proč je vlastně učíme. Možná vy sami uvažujete u některých partií o tom, proč vlastně vyučovat dané celky. Ten obsah mnohdy není dostatečně legitimizován a vlastně požadujeme neustále to, abychom věděli, z jakého důvodu máme dané učivo vyučovat. A to je nakonec dotaz i žáků, proč se učit daný obsah. Učivo je atomizováno a to osvojování a aplikace poznatků jsou mnohdy zmechanizované. Co se myslí tou atomizací učiva? Například zrovna vedlejší věty často jsou oddělené od větných členů a mnohdy si vlastně ten žák neuvědomuje, že vedlejší věta předmětná je vlastně větné vyjádření předmětu. To znamená, že tady se jedná o jakousi syntaktickou synonymii a že je to v podstatě totéž, co větný člen, jenom vyjádřený jinou formou. A tím se myslí vlastně atomizace učiva, která celky, které by měly být spojené a přitom se probírají odděleně. Stejně tak se určitě setkáváte v praxi s tím, že žáci si neustále pletou slovní druhy a větné členy. Nejsou schopni propojit morfologii se syntaxí. Ty pohledy na jazyk jsou v tomto směru oddělené. Osvojované znalosti často mají terminologicko-definiční povahu. To znamená, že se neprobírají jazykové jevy od pojmů a nebuduje se pojem a termín neslouží jenom jako fixace pojmu, ale vlastně od termínu se začíná. Dneska se naučíme, co jsou podstatná jména a začíná se vlastně tím termínem namísto pojmem. To znamená, a to se následně i testuje a ověřuje, zdali žáci si dostatečně osvojili ty termíny a definice, nikoliv nutně užívání v komunikační praxi. Zároveň u některých partií se ukazuje, že jsou zařazeny kognitivně neadekvátně. Buď často převyšují aktuální dosažené nivo žáků, příklad, v jisté učebnici v 7. ročníku jsou příslovečná určení dělena nejenom na ta základní, řekněme příslovečné určení času, místa, způsobu, ale zároveň je tam i příslovečné určení zřetele, původce děje, prostředku a tak dál, kdy jednak rozhodně do 7. ročníku takové učivo není nutné. Druhá věc, věřím tomu, že mnozí z vás se setkali třeba s příslovečným určením zřetele nebo původce děje, jako s těmi termíny, až na vysoké škole. A je otázka, z jakého důvodu by se měly objevit tak brzy v 7. ročníku. A nebo naopak, kdy podceňujeme tu kognitivní vyspělost žáků, třeba když si vezmete učivo o slovesném vidu, které se většinou na základní škole zavádí až v 8. ročníku. Pokud na prvním stupni se rodilého mluvčího zeptáte, nebo spíše zadáte instrukci kopni a kopej, tleskni a tleskej, tak to dítě udělá přesně to, co je vymezeno tím slovesem. Pokud řeknete tleskni, tak už na prvním stupni dítě, řekněme ve 3. třídě, tleskne. Zatímco, když mu řeknete tleskej, tak začne tleskat. To znamená, ono už jaksi jako rodilý mluvčí cítí, zná, ví, má, říkáme tomu, předpoznání nebo i prekoncept. On má prekonceptuální poznání slovesného vidu. On není schopen to pojmenovat, ale on rozumí tomu pojmu. To znamená, že v tomto případě zavádět vlastně tu kategorii až v 8. ročníku
je dost pozdě. Mnohdy také jsme pozorovali nevhodné metody výuky. Klasický problém se třeba týká větného rozboru. A vy víte, že ten se neustále probírá jak v laickém, tak i odborném prostředí. Problém je ten, že z větného rozboru se stal cíl, namísto toho, aby byl chápán jako prostředek. Mnohdy žáci nevědí, k čemu vlastně jim větný rozbor slouží. Nevidí zatím to poznání architektury věty, respektive souvětí. Nevidí zatím tu stavbu syntaktickou. Nevidí zatím ty vztahy, které mezi těmi jednotkami existují. Nevidí ty významy. A následně potom nejsou schopni aplikovat učivo nebo tu znalost třeba větného rozboru k vhodné interpunkci a podobně. Z větného rozboru v mnohých případech se stal cíl namísto toho, aby to byl prostředek. Zároveň myslím, že i ve své praxi můžete pozorovat, že žáci postupně ztrácejí motivaci k osvojování učiva. Průběžně dochází k tomu, že klesá jejich zájem. Možná dochází až k jakési obavě nebo strachu z češtiny, kterou prokazují i výzkumy, například výzkumy docentky Pavelkové a kolegů, kteří ukázali, že čeština patří na druhém stupni k nejméně oblíbeným předmětům už od 80. let. Žáci se cítí pro něj málo nadaní, mají z něho poměrně velkou obavu. A základní problém potom představuje absence semanticko-pragmatického přístupu, to znamená v podstatě přesah toho jazykového učiva do komunikace a nefunkční využití jazykových poznatků v komunikační praxi. Za největší problém lze považovat dezintegraci jazykové a komunikační výchovy. My v této chvíli máme v rozvrzích hodin, zvlášť hodiny takzvané mluvnice a takzvaného slohu. Jako kdyby sloh mohl existovat bez jazyka a jako kdyby jazyk mohl existovat, pokud nemyslím teď jazyk jako lingvistiku, ale jazyk pro žáka základní a střední školy, jako kdyby mohl existovat jako předmět sám o sobě bez jeho využití v komunikaci. Oddělení jazyka a komunikace představuje jeden ze naprosto základních problémů, který my teď v naší škole máme a na kterém potřebujeme pracovat. Právě proto jsem ten dnešní seminář zaměřil na ty možnosti integrace jazykové a komunikační výchovy, propojení jazyka s komunikací, využití znalostí o jazyce a znalostí jazyka v komunikaci a naopak vidění jazyka v komunikaci. To je vlastně to, k čemu my bychom ty děti měli vést, vidět v komunikaci jazyk a užívání jazyka. A zároveň, pokud se zamyslíme nad tím problémem, tak problém není jenom ve způsobu, není jenom v metodách a formách výuky. To znamená zatraktivnit probírání vedlejších věd tím, že se budeme držet za ruce a budeme u toho se různě pohybovat. Ale primárně jde o to, abychom se bavili o cíli, o funkci učiva o vedlejších větách a větných členech, to znamená bavíme se o obsahu samotném a zároveň o způsobu jeho didaktické transformace, to znamená, jak tento obsah uchopit funkčně, aby žáci rozuměli využití učiva a znalostí o větných členech a vedlejších větách v komunikační praxi. Nejde totiž jenom o to, že by ta změna byla způsobena tím, že se děti budou držet za ruce. Klasifikace slovních druhů na koberci je pořád klasifikace slovních druhů. Určování druhů vedlejších vět tím, že se budeme držet za ruce, je hezká zážitková forma, ale pořád je to určování druhů vedlejších vět. Ta kognitivní operace, kterou ten žák provádí, je na koberci stejná, jako když ji provádí v lavici. Přemýšlejme o tom, jestli ty děti myšlenkově dělají skutečně něco jiného, když
běhají, skáčou a tak dál, než když by to dělali v lavici. To znamená, že bavíme se o výběru obsahu, zdůvodnění obsahu a zároveň o způsobu jeho didaktického uchopování tak, aby představoval pro ty děti funkční záležitost k tomu, aby se ho učili pro využití v komunikaci. Propojení jazykové a komunikační výchovy. Jako konkrétní příklad toho, o čem mluvím, si vezměme toto velice hezké cvičení ze 6. ročníku základní školy, které dělala jedna naše studentka na praxi, kdy zadala žákům popis pracovního postupu. Tohle to jsou výsledné texty. Vymyslela velmi hezké cvičení už pro fixaci popisu pracovního postupu, rozdělila žáky do 5 skupin po 5 a každé skupině dala nějaké téma, aby tady v jednom případě máme výrobu z kořápkových květináčů, k tomu jsou nějaké obrázky, nebo další, jak zaručeně naštvat rodiče, s tím, že ty děti měly napsat materiál a potom v krocích postup. A vždycky ta jedna skupina měla napsat jednu tu část a poslat ten papír další skupině. Nakonec tedy obešly ty listy všechny skupiny a vrátili se k té původní a ty původní skupiny, které s tím začínaly, měly zhodnotit ty texty. Když se podíváte, vím, že je to trošku hůř vidět, ale já jsem to, na co se chceme zaměřit, zaškrtnul. Když se podíváte na to, co ty děti vyrobili, tak popsali materiál a pak v jednotlivých postupech vystihli ten problém, popsali tu činnost. Logicky, jedním z cílů bylo nejenom fixovat popis pracovního postupu, ale zároveň to, že ty skupiny na sebe měly navazovat. A to pochopitelně nejenom obsahem, ale také formou. A když se podíváte na to, co vzniklo, tak například jedna skupina používala inkluzivní plurál, z kořápky položíme, do plata od vajec, nebo v tom druhém textu tady máme, až se vrátíme domů, rodičům neřekneme o něčem. A jiná skupina používala infinitivy, například tady máme, teď už jenom hlínu pravidelně zalívat a počkat, to je v tom prvním textu, nebo v tom druhém textu ve škole nedávat pozor a neučit se na testy. A jiná skupina dokonce používala imperativ. Když celá rodina zasedne k večeři, tak jim hoď žákovskou knížku do jídla a řekni, koukni se. V té reflexi, kterou ta studentka vyučující učinila, bylo především to, aby si ty děti všímali toho obsahu a reagovali na to, jestli ty kroky na sebe navazují z hlediska obsahového, jestli neopakují to, co už bylo řečeno a podobně. To znamená, reagovali v podstatě na to, jestli je to dobrý popis pracovního postupu z hlediska obsahu. V té reflexi ale vůbec nezaznělo to, že oni na sebe nereagují formou a že v těch textech se vyskytují různé formy přísudku a nezazněla tam vůbec reflexe toho, která z těch forem přísudku je pro tento účel, tento komunikační záměr a v této komunikační situaci vzhledem k funkci toho textu nejlepší. Proč jsou vlastně kuchařky psány právě v inkluzivním plurálu? Já jsem si tady vypsal teďka z kuchařky jednu větu, ze všech přísad vymícháme těstíčko a necháme to 30 minut stát. Proč jsou v kuchařkách tady tyhle ty formy? Že přeci ten inkluzivní plurál vyjadřuje účast autora a jeho kladný vztah k adresátovi sdělení. Zatímco ten imperativ není příliš příjemná forma, no a infinitiv už vůbec ne. Jak působí takřka až vojensky, vojenskými příkazy. Takže z tohoto hlediska vlastně pozorujeme přesně tu dezintegraci takzvaného slohu, té komunikačně slohové výchovy, od té jazykové výchovy, kdy vlastně ve slohu nevidíme jazyk a naopak takzvané mluvnici nevidíme to slohové vyústění.
Vy se mě zajisté ptáte, jak tedy konkrétně. Klasický příklad. Uveďme si příklad slovesného způsobu ve čtvrtém ročníku základní školy. Ta tradiční praxe expozice vypadá asi tak, že se analyzuje didakticky uspůsobený text, pokud se vůbec s nějakým textem pracuje. Je to většinou text nějaký umělý, který byl didakticky uspůsoben k tomu, aby se tam objevil slovesný způsob. A následně se zavádí systémově gramatická poučka, že rozlišujeme slovesný způsob oznamovací, rozkazovací, podmiňovací. A potom se ten jev fixuje tím, že se zavádějí různá cvičení typu určete ve větách slovesný způsob nebo vyhledejte ve větách a teď nějaké tvary podle zadání mluvnických kategorií nebo utvořte tvary a teď zase zadání mluvnických kategorií nebo převeďte tvary sloves do a teď zadání mluvnických kategorií. Logicky ten žák se může ptát, dobře, ale k čemu ten slovesný způsob reálně v komunikaci použiju? Ta cvičení, která tady jsou v rámci fixace uvedená, jsou v podstatě lingvistická cvičení. V podstatě lingvistická cvičení, jazykovědná cvičení. To jsou cvičení, která klidně můžou dělat studenti na vysoké škole v seminářích bohemistiky. Ale co potřebuje vědět každý rodilý mluvčí o slovesném způsobu ve čtvrtém ročníku základní školy? Logicky, co mi slovesný způsob dělá s textem v uvozovkách? Co mi dělá slovesný způsob v komunikaci, když ho použiju? Teď jak třeba na to? Když bychom se podívali na inovativní praxi založenou na zásadách koncepce výuky komunikační nauka o českém jazyku, já o ní budu ještě za chviličku hovořit, tak uvažuje učitel binárně. My bychom zásadně, pokud se bavíme o integraci komunikačně slohové a jazykové výchovy, měli uvažovat dvojace. My v této chvíli mnohdy uvažujeme pouze v úrovni problému jazykového. Tak jsou napsané i učebnice, které oddělují tu jazykovou složku od té složky slohově komunikační. To znamená, my uvažujeme o tom, budu učit dneska slovesný způsob. Ale první krok k integraci jazykové a komunikačně slohové výchovy je, že uvažujeme podvojně. Tím, že uvažujeme o spojení problému jazykového s problémem komunikačním, respektive komunikačně slohovým. A tam si kladu tu otázku, k čemu mi je slovesný způsob v komunikaci, co mi dělá s textem. A můžeme se bavit o pragmatice slovesného způsobu, konkrétně třeba přizpůsobení kódu, v tomto případě tedy slovesného způsobu, komunikačnímu záměru, komunikační situaci, jejíž součástí je komunikační partner, tedy volba vhodného jazykového prostředku z hlediska funkce. Jak k tomu dospět? Například tím, že použijeme strategii situačnosti. Vytvoříme situaci, autentickou komunikační situaci, ve které ti žáci potřebují použít daný jazykový prostředek. Typu, víte, že zítra nemůžete přijít do školy, protože jdete k zubaři, jak byste se mohli paní učitelce nebo panu učiteli omluvit? Ty děti používají různé formy, oni vám je navrhnou. Navrhnou vám velikou spoustu. A vy z nich potom vybíráte ty tři, které potřebujete z hlediska toho obsahu, který probíráte, z hlediska toho problému jazykového. Zcela jistě tam najdete nějaký kondicionál, omluvil byste mě zítra. Určitě tam najdete nějaký imperativ, omluvte mě zítra. A určitě tam najdete nějaký indikativ. Omlouvám se ze zítřejšího vyučování. A v té chvíli se můžeme začít bavit o různosti těch forem, v čem vlastně spočívá jejich rozdíl, v čem jsou jiné, vzhledem ke komunikační situaci, která z nich by byla lepší a proč, která z nich vyjadřuje funkci hypotetičnosti, která je naopak přímá a podobně. To znamená, že reflektujete ty komunikační formy. A teď, proč si můžu dovolit tohleto udělat? Proto, a už jsme tady na to dneska narazili, že žáci rodilí mluvčí disponují prekonceptem slovesného způsobu. Oni ho mají. Toto jsme dělali také jako výzkumný úkol. Ty děti vám to svými slovy řeknou. Oni to nepojmenují.
ale oni vystihnou podstatu toho pojmu. Oni pojmenují to, že některá forma je slušnější, nebo že je hezčí, nebo že je méně hezká, nebo je taková přísná a podobně. To znamená, svými slovy v podstatě vystihují extenzi toho pojmu. A vy potom přicházíte a řeknete, a tomuhle tomu budeme říkat tak, tak a tak. Poté, co vlastně jsme prošli tím pojmotvorným procesem, kdy jsme ukázali ten jazykový prostředek v různých situacích. Ta komunikační situace je zadaná tak, že to dítě se s ní běžně setkává. Toto je každodenní komunikační situace, v níž to dítě je. Nemělo by asi smysl zadávat typu maminka nemůže přijít do práce a jde se omluvit šéfovi. Protože to není autentická komunikační situace pro to dítě. To znamená, ta situace by měla být autentická. A druhá věc je, že ty děti vám nabídnou velké množství různých forem, které můžete různě reflektovat. Ale vycházíte z autentického komunikačního záměru a z komunikační potřeby toho žáka, který se potřebuje omluvit. A zcela jistě se setkáváte v praxi s tím, že ať už vy nebo kolegové přicházejí, ty děti neumí základní komunikační návyky. Neumí se omluvit, neumí pozdravit a tak dále. A tam je otázka, položme si, a já ji tady položím jako řečnickou, učil je to někdo? A to, že řeknete, mají to naučit doma rodiče, to si můžeme říkat, ale to je tak asi všechno. Protože víme, že v mnohých případech prostě škola přebírá roli rodiny a bránit se tomu je těžké. Lepší je to prostě je naučit. Varianta jiná. Můžete obměnit ty komunikační situace podle očekávaného komunikačního partnera. To znamená, že jedním komunikačním partnerem bude bratr, druhým bude babička, třetím bude paní učitelka, paní ředitelka nebo pan ředitel. To znamená, že jdeme vlastně volbou toho jazykového prostředku z hlediska komunikační situace a komunikačního partnera a volíme komunikačního partnera tak, aby to vždy byla asymetrická i symetrická komunikace. A zase pozorujeme závislost užití toho jazykového prostředku na komunikačním partnerovi a vhodnost jeho užití v těchto komunikačních situacích. Nebo varianta třetí, můžu nabídnout různé formy k různým komunikačním situacím a pak analyzujeme ten komunikační kontext. To znamená, v tomto případě jim nabídnu ty konkrétní formy slovesného způsobu a budeme analyzovat ty komunikační kontexty, ve kterých by bylo možno je užívat. Mohl bych jim nabídnout třeba formy imperativu, s kým byste je použili, dospějeme k tomu, že je můžeme použít třeba k někoho, koho velmi dobře známe, typu kamarád nebo bratr, sestra a tak dál. Zatímco, když bychom tam měli třeba ty formy kondicionálu, tak ty jsou vhodnější pro jiné typy komunikačních partnerů. No a nebo varianta čtvrtá, nabídka různých forem k téže komunikační situaci a jejich reflexe. Jak by vám bylo, když půjdete k lékaři, vytvoříme komunikační situaci a lékař řekne a použije posaďte se nebo sednout, nebo třeba nic neřekne a podobně. A zase se můžeme bavit o těch různých formách a reflektovat je v téže komunikační situaci. Reflektujeme je na úrovni vhodnosti, poznáváme ten pojem a na konci potom jako fixaci toho pojmu dáme ten termín. V podstatě obracíme tu perspektivu, zatímco teď v této chvíli vycházíme od jazyka a od toho termínu, tak vycházíme v tomto případě především od komunikačního využití toho jazykového prostředku, jeho funkce v komunikaci a pátráme potom, a znova to opakuju, co mi dělají s textem, co mi dělají v komunikaci, ty konkrétní jazykové prostředky, které mám vyučovat. A z tohoto hlediska vlastně zkoumám jejich funkci v komunikaci. Jiné příklady. A
A zase pořád přemýšlíme. Problém komunikačně slohový, problém jazykový. Problém jazykový formy pokynů, využití slovesného tvaru druhé osoby množného čísla rozkazovacího způsobu, o zneužívání sloves pro označení činnosti. A v tomto případě, pardon. Problém komunikačně slohový, sestavení návodu nebo pracovního postupu na výrobu jednoduchého pokrmu. To jsme vlastně v tom též problému, zadávání nějakých instrukcí, formy pokynů. A vycházíme zase z komunikační potřeby. Žák potřebuje sestavit návod nebo pracovní postup na výrobu jednoduchého pokrmu nebo třeba něčeho jiného. A teď se bavím o propojení toho využití komunikačního s tím prostředky jazykovými. Nebo jiný příklad. Ten problém komunikačně slohový, přizpůsobení kódu, konkrétní problém vykání a tykání, komunikační situaci, jejíž součástí je komunikační partner, a komunikačnímu záměru. To znamená volba vhodného jazykového prostředku, jinak řečeno zdvořilost, způsoby navázání zdvořilého kontaktu. Problém jazykový v tomto případě slovesná osoba a slovesné číslo. Takže dnes učíme tyto kategorie naprosto jasně, ale zase mnohdy mají terminologicky definiční povahu. To znamená, určujte osoby a čísla. Uvažujme jinak ve chvíli, kdy se bavíme o integraci jazykové a komunikačně slohové výchovy. Co mi dělají osoba, slovesná osoba a slovesné číslo v komunikaci? K čemu je tam potřebujeme? A toto je jedna z možností. Nebo jiný příklad. Všichni učíme přímou a nepřímou řeč a způsob zápisu. Ale jaké má funkce přímá a nepřímá řeč? Ona přece stojí, ona nestojí jen tak jako abstrakce, ale ona má nějakou funkci. Například, přímá a nepřímá charakteristika a přímá řeč jako prostředek charakterizace postavy. Všichni učíme nepřímou charakteristiku a mnohdy je velmi náročná pro ty žáky. Jak vlastně mám nepřímo charakterizovat postavu? Přímá řeč je jeden z prostředků, z možných prostředků, charakterizace postavy. To je přece, jak můžu nepřímo charakterizovat postavu. To znamená, pokud se budu bavit o funkci, o přímé řeči a převzít přímé a nepřímé řeči, neměli bychom se bavit jenom o způsobu jejich zápisu, ale také o funkci přímé a nepřímé řeči. A mohu mít také k tomu přidružený problém alegorie například, takže celkově porozumění významu textu a interpretace a přímá a nepřímá charakteristika. Zrovna dneska jsem měl nějaké slohové práce na stole, kde jedna paní učitelka žáky kritizovala za to, že ve vypravování neužívají přímou řeč. Je ale otázka, jestli ten žák ví, k čemu vlastně by tu přímou řeč měl v textu funkčně použít. A teď nemyslím jenom použít, protože my chceme, aby ji použil, ale má on potřebu a ví, proč využít přímou řeč? To je ta hlavní otázka. A zase, ve chvíli, kdy budu učit přímou a nepřímou řeč, měl bych zprostředkovat i jejich funkci v komunikaci. Propojení, integrace jazykového a komunikačně slohového problému. Jiný příklad. Problém komunikačně slohový. Funkce a význam složenin a zkratek v komunikaci a vhodnost užití zkratek vzhledem k adresátovi komunikátu. Ve chvíli, kdy se bavíme třeba o skládání a zkracování, a jde o jejich pochopení, o pochopení semantiky. Proč se bavíme o funkci a významu složení na zkratek v komunikaci nebo o vhodnosti užití? Primárně jde o to, že ten žák by si například u zkratek měl uvědomit, že to, že on je užívá v komunikaci a rozumí jim, neznamená, že jim rozumí také jeho komunikační partner. A v podstatě zkracování se může stát důvodem neporozumění komunikátu. To znamená, že musíme být na stejné úrovni z hlediska znalosti tohoto jazykového prostředku. To je jeden z komunikačních problémů, o kterém se můžeme bavit.
Ale zase jde o to, jakou funkci má zkracování v komunikaci. To, že je to výraz jazykové ekonomie, ale zároveň hrozí určité nebezpečí nevzájemného neporozumění ve chvíli, kdy adresát komunikátu význam zkratky nezná. Například. To znamená, pokud to shrneme, jaká by měla být výuka češtiny, a já jsem neměl možnost adresovat úplně všechny ty problémy, které tady jsou, ale o mnohých jsme se dotkli. Orientujeme činnost směrem k žákovi, jeho osobnosti a jeho potřebám, respektive komunikačním potřebám. Zakládáme výuku na žákovském prekonceptu. My mnohdy přicházíme do školy s tím, že ti žáci jsou jako kdyby vlastně nepopsané desky, ale zrovna ve výuce mateřského jazyka si můžeme dovolit velmi dobře využívat jejich prekonceptuální bázi, protože jsou rodilí mluvčí. A když se podíváte do výzkumu, dlouhodobě se ví, že gramatická výbava, teď mám na mysli opravdu gramatiku, morfologii a syntax, šestiletého rodilého mluvčího je strukturálně na úrovni dospělého mluvčího. Co se rozvíjí extrémně dál, je samozřejmě slovní zásoba a přibývají k tomu některé dílčí prostředky z gramatiky. Ale struktura, ta základní, je utvořená už v 6 letech. To dítě se pohybuje v komunikační praxi neustále. To znamená, že disponuje rozsáhlým prekonceptem, kterého my můžeme vhodně využívat. Obsah má komunikační přesah, už jsme si ukázali, jazykové učivo, propojení jazyka a komunikace. Obsah je vztažen k reálnému každodennímu životu žáka, vycházíme z každodenních situací, vycházíme z živých textů a z reálné komunikace, aktuální texty, aktuální kontexty a reálná komunikace. Daleko více akcentujeme produkci, a to nejen psaných, ale i mluvených komunikátů právě tímto způsobem. A mnohem více popisujeme, mnohem více deskripce, jak se užívá daný prostředek a funkcionalizujeme ho, než to, že bychom předepisovali, jak to má skutečně, ne skutečně, promiňte, jak to má být v uvozovkách správně. Co je ale v jazyce vlastně správně? Ten koncept jazykové správnosti je i v lingvistice dost problematický. A zároveň, pokud se bavíme o jevech jiných než pravopis, nebo některé formální morfologické jevy, nebo syntakticko-stylizační jevy, typu anakolut, zeuma a tak dále, tak lze vlastně dost těžko hovořit o správnosti a nesprávnosti. Spíše přemýšlejme v těch kategoriích vhodnost, nevhodnost, adekvátnost, neadekvátnost, přiměřenost, nepřiměřenost, ústrojnost, neústrojnost, funkčnost, nefunkčnost. Mluvnici chápejme jako nástroj pro zlepšení komunikace. A chápejme ji sociálně, že jazyk je společenský fenomén. Nikoliv abstrakce, kterou ty děti mají poznávat, ale především, že funguje jako prostředek dorozumívání, interakce. Ty věci, které vám dnes tady zprostředkovávám, jsou součástí knížky, kterou jsme vydali právě jako výsledek toho projektu, jedna z knih, jednou už jsem tady ukázal, ta druhá potom Školní výpravy do krajiny češtiny, didaktika českého jazyka pro první, druhý stupeň, v integraci právě tam ukazujeme ten způsob uvažování možný, jeden z možných způsobů uvažování učitelů o výuce češtiny. Tady potom, které jsou použité zdroje, a potom tady už jenom kontakt na mě. Děkuji vám velice za pozornost a prosím případné dotazy, teď je na ně prostor. První otázka, zda existuje nějaká učebnice, která na integraci jazyka a slohu bere zřetel. V této chvíli máme tu teoretickou knihu, kterou já jsem vám ukázal tady na konci, která vlastně učí uvažovat o výuce češtiny. Mým cílem i dnes bylo představit vám určitý způsob o myšlení.
Těžko lze představit nějaký konkrétní receptář, ale když se podíváme zpátky na ty zdroje, třeba i právě v rámci projektu SIPO vznikla metodická příručka možnosti integrace ve výuce českého jazyka, která by vám měla být k dispozici časem. Přiznám se, že teď nevím, v jaké fázi je její vydání, ale už je po recenzi a teď je příručka, kde vlastně ukazujeme ty jednotlivé možnosti. Ale vy vlastně můžete tu strategii situačnosti nebo textocentrismu, což je ta druhá strategie, položení výuky na textu, aplikovat univerzálně podle svých vlastních potřeb. Vy můžete vybírat různé texty a hledat v nich ty jazykové jevy. Vidět ten jazyk v textu a naopak v textu v jazyce vidět to funkční využití. My žijeme v univerzu textů. Jsme obklopeni neustále texty. A teď nemyslím, prosím, texty, nechápejme je jako psané texty, ale mluvené texty, texty jako jakýkoliv komunikát, který můžu přinést do školy a využít ho. Z tohoto hlediska je vlastně základní věc, abychom my uměli dobře didakticky myslet, těžko zprostředkovat nějaký konkrétní receptář. Určité nápady se ukazují v té metodické příručce, ale na vaši otázku, která, jestli existuje nějaká učebnice, v této chvíli u nás, v naší literatuře v české, jenom velmi dílčí, ale vlastně učebnice systematická neexistuje. Hezké jsou zdroje slovenské, například učebnice pro základní školu, přičemž na Slovensku mají na základní škole na druhém stupni pouze jednu řadu učebnic. Pracovali na ní doktorka Krajčovičová, profesorka Keselová, vynikající lingvistka. A ty učebnice usilují mnohem o propojení jazyka a komunikace a vycházejí z induktivního přístupu a velmi induktivního přístupu. A velmi dobré jsou také zdroje polské, například knížka Štuka písania nebo učebnice Tolubě. Ale chápu, že texty jsou pro nás méně dostupné. Ale v našem kontextu se budeme snažit o produkci těch materiálů, vznikají. Další otázka tady byla, jestli bych se mohl vrátit k těm počátečním dotazům o vedlejších větách, jak byste tedy toto učivo integroval. A učivo o vedlejších větách. Děkuji za tu otázku. Přemýšlejme o tom, k čemu vlastně učivo o vedlejších větách slouží a jaký je rozdíl mezi větným vyjádřením a mezi jmenným vyjádřením. A vycházel bych z toho rozdílu, a teď je otázka, jestli to rozdíl, protože jsme řekli, že to určitý prostředek syntaktické synonymie, co mají podobného a co odlišného tyto dvě formy. Vyšel bych přesně z tohoto problému. To znamená, učivo o vedlejších větách bych ukazoval právě ten rozdíl mezi tím, co mi dělá jméno s textem a co mi dělá větné vyjádření s textem. Logicky víme, že jméno spíše působí staticky, to znamená vlastně zpomaluje text, umrtvuje ho, zatímco větné vyjádření, které obsahuje určitý slovesný tvar, tak ten text má daleko větší potenciál dynamizovat. To znamená, působí tam jako dynamický prvek. Zároveň v té vedlejší větě může být třeba obsaženo něco víc, nějaké jiné semantické rysy, odstíny té skutečnosti, než když je to zhutněné vyjádření jméne. Jiné ještě, statická, dynamická opozitnost. Jiná, zhutnění versus rozvolnění. A teď třeba konkrétní příklad textu z administrativní sféry, z institucionální komunikační sféry. Proč jim tak těžko rozumíme? Proč těžko rozumíme zákonům, vyhláškám, předpisům? Všimněte si,
protože jsou extrémně zhutněné. A právě mnohdy místo vedlejší věty užívají ty kondenzované formy jmenného vyjadřování. To znamená, založil bych to třeba na porozumění textu a na tom, jak by se text administrativního charakteru dal, co by se s ním mohlo udělat, aby byl srozumitelnější. Třeba ti žáci dospějí jako jedna z možností, dá se tam vedlejší věty. To je jedna z nich. Nebo můžeme ukazovat ten problém u vedlejších vět. Například je klasický Šmělerovský příklad. Prosíme o výměnu koberce pro předsedu, který už je starý a k ničemu se nehodí. To znamená, kdy se vedlejší věta vztahuje, v tomto případě přívlastková, kdybych si vzal přívlastek, kdy se vztahuje k dvěma členům z té věty hlavní a není jasné k čemu, ke kterému. To znamená, vzniká tam neporozumění té struktuře. Nebo jiný případ. Klasické dnes. A to slyšíte třeba i v médiích velmi často. Koupili si vázu, aby ji v zápětí rozbili. Nepravé vedlejší věty. Mnohdy je už ani my nepoznáme, neodlišujeme je. Koupili televizor, aby mu ho dali k narozeninám. A o to více se objevují tyto struktury v komunikátech žáků. To znamená, šel bych třeba i po těch problematických jevech, které z hlediska vedlejších věd dělají v komunikaci problém. Zkoumal bych je. Rozumím tomu, že to může být náročnější operace, ale má konkrétní přesah do komunikace a zároveň úlohy, které jsou náročné, jsou dobré úlohy. Protože, a tím se vracím vlastně k tomu postu o zábavnosti, a možná se mnou budete někteří nesouhlasit, ale ty děti primárně chodí do školy, aby se něco naučili. Nikoliv, aby se tam bavili. To je moje osobní stanovisko a jsem prostě o něm bytostně přesvědčen. Učitel, my nepůsobíme v zábavním průmyslu. Nejsme primárně od toho, abychom ty děti bavili, my je máme něco naučit. A pokud je ta úloha motivující, ale především kognitivně motivující z hlediska náročnosti, to znamená, představuje pro to dítě nějaký problém, tak tím se vlastně stává i zábavná, protože to dítě do ní jde s tím, že ji chce řešit. A samozřejmě, pokud k tomu je ještě ta afektivní složka, která určitě je velmi vhodná, ona je podstatná pro zapamatování, podstatné je to, aby ten zážitek nepřekryl ten obsah sám, což se právě někdy děje, že v podstatě z té aktivity běhání, skákání se vytrácí ten obsah, tak v tom případě samozřejmě ta afektivní složka je podstatná. Ale primárně ta úloha by měla představovat kognitivní výzvu, myšlenkovou výzvu pro myšlení toho dítěte. Takže integroval bych vedlejší věty v použití v komunikaci a hledal bych ty konkrétní jevy, ale primárně u těch transformací vedlejší věta, větný člen, bych šel tím základním způsobem, jak jsem říkal, statická versus dynamická forma, kondenzovaná versus rozvolněná. Tak, máme tady další dotaz. Počítá se s didaktikou pro střední školu. Uvědomuji si, že didaktika střední školy v této chvíli stojí chronicky na okraji zájmu výzkumníků a je to veliký problém. Veliký problém, uvědomuji si ho. A je tam v didaktice středoškolské spousta práce a já doufám, že ano, výhledově se počítá s didaktikou pro střední školu zcela určitě. Nicméně ty principy, které my jsme si tady představili a ty, které jsou objasněné i třeba v té knížce Školní výpravy do krajiny češtiny, byť je napsaná pro první a druhý stupeň, tak jsou aplikovatelné i na stupni třetím. V podstatě to, jak by měla vypadat výuka češtiny, to, co máme tady, teď tady promítám, platí i o středoškolské výuce, zcela určitě. Velmi by mě zajímalo téma žákovských prekonceptů. Mohl byste dát nějaké tipy na konkrétní zdroje, například studie,
Mnoho o tom u nás vyšlo autorstvím docentky Hájkové. Tady v tomto případě bych vás odkázal na zdroje Eva Hájková a případně kolektiv. Například v časopise Didaktické studie. Tam vyšlo několik zajímavých studií. Především se věnovala prvnímu stupni, ale ono to téma prvního stupně je poměrně aktuální. Já jsem dělal výzkum na střední škole v ročních 2014 časopisu Pedagogická orientace, tam vyšla moje studie a pak jsme se tomu věnovali také v tom našem výzkumu. Teď vyjde třeba studie v časopise o děťati, jazyku a literatuře, který vydává Prešovská univerzita v Prešově. A tím navazuji na to, kdo nejvíce udělal v té oblasti prekonceptů, a to je jednoznačně pracoviště Prešovské univerzity, Pedagogická fakulta a Filozofická fakulta, konkrétně profesorka Keselová, cokoliv, co najdete od Jany Keselové nebo Ludmily Liptákové, tak to jsou vynikající práce. Teď hodně se věnuje slovotvorbě například docentka Katarína Vůžňáková na Prešovské univerzitě Pedagogické fakultě, docent Martin Klimovič, který se věnuje textotvornému procesu na prvním stupni základní školy a napsal knížku Dětský pisatel v procese tvorby textu. Slováci, ta Prešovská škola je na evropské úrovni ve výzkumu prekonceptů. Mají dokonale zmapovaný řečový vývoj dítěte. 10 studií o dětské řeči profesorky Slančové, to je špička ve výzkumu dětských prekonceptů, nebo studie o dětské řeči. To všechno Slováci mají velmi dobře zmapované. My za nimi běžíme, a u nás ten výzkum také probíhá, ale Slováci jsou v tomto opravdu daleko dál a jsou na evropské úrovni. Cokoliv najdete od těch jmen, která jsem jmenoval, tak jsou to vynikající práce. A vzhledem k blízkosti, a proč o tom mluvím, vzhledem k blízkosti slovenštiny a češtiny jsou ty poznatky aplikovatelné i u nás. Studie o prekonceptu dítěte dělá třeba v českém, abych nezapomněl, v českém prostředí také docentka Pavla Chejnová. To jsou také studie, nebo Lucie Sajcová Římalová z Filozofické fakulty, nebo třeba docent Smolík a docentka Sajdlová Málková. Takže i v naší ona to není úplně didaktika, protože třeba ty práce jsou hodně kombinované s psychologií, ale tam u těchto autorů najdete mnohé. A dále bych se chtěla zeptat na váš názor ohledně problematiky vztahu integrace jazykové komunikační výchovy k tomu, co požaduje státní testování. Děkuji za tu otázku, to totiž bývá velmi častá otázka. Budu tady v tomto případě vyjadřovat pouze svůj názor. V žádném případě mě nechápejte jako někoho, kdo by chtěl nějakým způsobem bránit testy. Ale upřímně ty standardizované testy. Ale já v nich úplně takový problém nevidím. Z těchto důvodů. Drtivá většina těch úloh je zaměřena na práci s textem. Mohli bychom kritizovat výběr těch textů a tam bych měl jednoznačně výhrady. Stejně tak formulaci některých úloh. Ale obecně jde o práci s textem. Čistě lingvistické úlohy se tam vyskytují velice zřídka a mnohdy je tam vysvětlení těch lingvistických pojmů. Konkrétní příklad. Přišla paní učitelka střední školy za mnou a říkala mi, že teď bude muset učit žáky fonetickou transkripci, protože ve státní maturitě se objevila úloha, kde žáci měli najít ekvivalent nějakého slova, které tam bylo foneticky transkribováno. Možná si to také vybavíte. A říkala mi, že teď bude tedy muset učit fonetickou transkripci. Ta úloha ale nebyla o tom, že ten žák má foneticky transkribovat nějaké slovo,
ale šlo o to, že se tam testovala, tam se netestovala znalost fonetické transkripce. Tam se testovala dovednost analogie, to znamená podle příkladu najít analogický příklad. Jiná úloha, která byla v přijímačkách, a teď nevím, jestli pro pětku nebo pro devítku, kde byly slabikotvorné souhlásky, a teď zrovna četl jsem to asi včera nebo předevčírem, psali někteří učitelé, že teď budou muset učit klasifikaci hlásek už na prvním stupni základní školy. Ta úloha ale obsahovala vysvětlení toho, co to je slabikotvorná souhláska, dokonce tam byly i příklady a následně to dítě mělo najít z těch příkladů to, které odpovídá tomu vysvětlení. To znamená, tam nešlo o testování znalosti, té jazykovědné znalosti, ale šlo tam o porozumění textu, vlastně na testování porozumění textu a schopnost aplikace toho vysvětlení na nějaké konkrétní jevy. Mohli bychom kritizovat pravopisné úlohy a naprosto nemožné příklady některé, kde se to hemží frekvenčně velmi okrajovými jevy. O tom je spousta studií a hlavně toto se kritizuje už od 20. let, například studie Václava Erpla z roku 28, které kritizují papírové příklady, umělé příklady, frekvenčně okrajové jevy a tak dále. Mohli bychom se bavit o výběru textu, o srozumitelnosti některých těch úloh a tak dále. Ale z hlediska integrace, to znamená toho našeho tématu, které my tady máme dnes, já si dovolím říct za sebe, samozřejmě mohli bychom o tom jako vést daleko větší diskusi, ale dovolím si říct si za sebe, že v těch testech zas až takový problém nevidím. Zvláště, když stát vlastně ponechává ty didaktické testy a rozvolnil nám ruce z hlediska slohové práce a té ústní zkoušky u maturity, u nichž já jsem třeba viděl daleko větší problém než u těch didaktických testů. Jestli je nějaká jiná otázka, žádnou další tady nevidím. Dobře. Chápu. Ano, máte pravdu, je docela těžké tohle obhájit u veřejnosti, obzvlášť u rodičů, naprosto vám rozumím, ale to je přesně to, co jsem vlastně na začátku říkal v tom, že se očekávají kognitivně náročné úlohy, které jsou velmi důležité. Je to náročné a já bych si dovolil říci, ano, je to náročné obhájit u veřejnosti, ale dokonce i u některých učitelů. Děkuji vám velice, kolegové, mějte se hezky a nashledanou.